Máme otázky Václava Hlodavce a tento pořad se bude dojít jiný, než Václav Hlodavě. Chichí. Dnes tu máme dva Jirky, oba dva české politiky. Tady Jiří Ďurek. A na druhé straně už Jiří Paroubek. No, já si myslím, že toto víno je velmi dobré. Jenomže. Já budu tady s Jirkou, jako, pane Čudek, jo, teda, pane Paroubek, já vás musím zastavit, to není víno, to je normální batonka z příchutí hrušky. Aha, no tak to jsem nevěděl, ale chutná to skoro jako víno, z tý, takový tý krabice, chápete to? No, jasně, chápem. Dnes tu budeme debatovat o různých tématech a o různých lidech. Jako první máme na pořadě jednu slečnu. Je to fakt klíča. To slečna se jmenuje Veronika Červová. Tady ji máme. No. Jak to bejt? Tak, co si o ní myslíte, pane? No to nevím, vždycky jste se nejdřív dáme. No pane, no tak já si myslím, že by si nejdřív vyjádřit tamhle Jirka. Protože Jirka je fakt jako, já myslím, že je velmi, jako on je fakt velmi chytrý, no. Já si vyjádřím za vás. Hlodavci do toho! No, myslím, že Václav Hlodavec je pěkný Kristus. Tak tím se mnou asi jako jednou z mála věcí se mnou bude jako tady Jirka Čunku, jako se mnou bude souhlasit. Takže jako to si myslíme oba dva, jako. A jako myslím si, jestli to myslíme fakt jako oba dva, no. Jaký je váš názor na pana Paroubka? Ne, to bude až... To necháme jako příští otázku, ale... Dobrá. Jeho piha je fakt hnusná. Pane, a vy pane, Jirka. Jirku. No a já si myslím, že Jirka Čunek má jako trošku dírku. Zdržte hubu teďko, teď to budu já. Takže já mám otázku. Šukal byste s Veronikou Červovou? No tak jako, když se na ní takhle podívám, tak bych radši šukal s tom. No, tak to bych radši jako pošukal fakt strom, protože jako ten strom je možná i hezčí a ta kůra, ty vole, ta vypadá, no. Pardon, teďka by to úplně uletělo. Pardon, já jsem, to dělá to víno určitě, pardon. Myslíte si batonku? No, ne, víno. Jasně. Já nechci urážet tu dámu, ale na této fotce jí to opravdu nesluší a... Ne. Má odpověď ní ne. Já bych chtěl ještě poupozornit, že tady vidíte. Nevidíme šima. Tady to je jich ksik. A tady je fakt pěkně hnusnej teda. Neťukej na to tak ty idiot. Pardon, tady je fakt pěkně hnusnej. Jako. A to co, tady musím je nová plata, tak je to teďka dobrý. Jo, dobrý. Vrhnou víno. To bude víc, jak bych chtěl. Víno. Jako na všeho tady máme jednu nejmenovanou fotku anonymního člověka, který se vyfotil, ale je tam vidět jeho penis. No tak já bych chtěl... Právě to je, co to měříme. Já bych... Je to určitě... Ano, vidíte. Já jestli teda můžu jako říct svůj názor, tak já bych chtěl... Ano, můžete. Já bych chtěl říct, že toto je fakt jako velká klobása. Se tak nevidí. A jako, protože tento hoch je velmi, ale velmi, velmi, velmi velký klobásník. A jako, že se za to docela nestydí, no, jako. Já tohle, jako já s Petrou docela šukám, chápete to, jo? A, no, prostě jako Petra, je vidět, chápete toto. Mám, teďka se mi narodila dcera, víte co? Narodila? Já myslím, že tady ještě nějaká je. Ne, já nejsem těho teď být sklidnej. To byla urážka to. Ne, a tady už já myslím, že moje dcera jako Margarita je fakt jako... Jo, tak jo. Tak mi tady rozbor. Toto je péro anonymního člověka, který nám to zaslal. Nejmenovaný. Je to můj fanoušek, kdyby něco.
No a můj taky. Tady pocáč dosahuje jeho žaluz. Ano, a ten je fakt jako obrovitánský, jako tady to mít v ruce, jak si to zpocuju. No to ano. To by stačit ten... Tady jsou velmi špatně, ale velmi špatně vidět, jsou jeho vejce vidět. Tady pocáč asi. Pomožně. Chápete to. Víte, tady vidíte jeho kolena tady. No. Ještě to má skoro po kolena. No, ne, to je to tom. Tady vidíte Maidlo Duff a kartáček zde. Uvnitř Griffach. Kartáček zde. Tím si čistí své smegma, neboli sejra za rávkem. Jak vidíte, ohambí nemá. Jelikož není ještě dozrálý. A není to chvap, podle Lexi. Tak nemá ohambí. Jeho porost, jelikož je mladý. Neexistuje. Jak by řekl Zohan, bez porostu nemůžete dělat babuchem. Ano. No, tuto fotku jsme zkomentovali. Nepichej do mě, ty čura. Tuto fotku jsme zkomentovali a následně je tady reklama.